Takže čau lidi u dnešního videa. A dneska tu hrajeme 99 in the Forest. Když tak můj nick potom jenom jedno dřevo, protože tam tu mě zase chce. Moč. To by tam řve nějaké děcko. Nebo to je kluk nebo holka teď? Kluk, že? Mě bolí extrémně zápěst. Doli. Moč. A vy. Ne. Mě teď začalo extrémně bolet zápěstí. Děláme Michalovou taktiku. Moč. Nè. Mình đánh nó nhé. Jinak lidi, kdybyste nevěděli, s kým volám, tak to neřešte. Než tam uvidím někoho v komentářích. A kdo to je? More, už mi... Víte, co vám napíšu na to? Co vám je do toho? Ráni vám to. Ale jiná volka to určitě bude vědět. No nic, kámo, čeho se tu mám bát. Ráni já hraju, volám a natočím jednou. Já ti potom dám ještě, nick na mém druhém telefonu. Není. No tak ty jsi tu nebyl pozdě. Jak zdáš, že to máš 7? Jsem si koupil klásu. Za 25 gemů. Tak nelodža. Tady jsou ryby. To vidím. Teď mi to předalo. Kámo, mému brachovi je. Co přežil 150 dní. Jako fakt Nela přežila 200 něco dní, jo. Jo, tak čekaj. Já mám 11 gemů. Kolik gemů jsi dal? 25. Ty jsi neměl 25 gemů. Neměl jsem 25 gemů, měl jsem 26 gemů. Jo, nemám náladu. Já teď nemám náladu a nic neříkám. Ty jsi ženy satenky? Co bylo? No. Mám samé strávu, a co předtím? Vypij si to své, to je dobré. Kofola. Jedu na králíky. No nic, kámo, to bude tolik vadla, že to není možné. Tak nic, tak já jdu sbírat to žrádlo. Pavel? No. Já mám normálně babek. Bua. To už je rozšířila, ne? Má. A nemluvím na tebe.
nějak se lidi, že ty nebudu moc mluvit. Takže se nebudu mluvit. Tahle hra je spíš na soustředění. Mám trochu. O, něco dobrýho. Dexa je dobrá. Kde máte tomu? Ne, teď ne. Kde máte den? Den 2. Já máme den 1. Jsme teď začali. My máme den 1159. Někdo přežil 2000 dnů, kámo. No nic, je rychle vybrat Česko a běžet domů nebo zdechnout, kámo. Já zdechnu na žradlo. Proč? Otevři tu truhlu, dělej. Gucák. No, Gucák, čau, já běžím domů. Běží Péťa k táboru, neviděl tam táboru. Jede rychlý do plavy, já běžím bez hlavy. Jo, hřáne to žradlo není. Andra. Já. Kámo, já jsem to stihl jen tak. Ty už si zase dělal všechny sapengy? A co všechny sapengy? To bylo víc, ne? Kámo, já si vypnu stream na večer. Moje zádička, bolí mě, a ty vole, já jsem píč. Já tě mám úplně píč. Jsi tam? Ne, víš? Ty máš vyplý mic? Jo, má. No, proč bych to zavřel? Večer. Nechoďte za mnou vyčurat. Ale neutrací to, My jsme to všechno narvali do ohně. Ale no nic, objevil jsem děcko. Proč nemáš ještě pistol? No ale objevil jsem děcko. Ty myslíš, že jsi zachránil děcko? No piči. Je další truhla. A ty tu nemluv, vole. Je ti 5 let. Určitě. No nic mi se neotevřela truhla, kámo. Hlavně, že to je 11. Určitě. Já to tu nechám. Tepí. Já jenom mám nic žrádlo. Nachcípla ta mrtka. Hej Vojta, No. základní otázka. Můžu se tě na něco zeptat? No. Proč se nadáváš? Co máš v česce? Benzín. Typický benzín. Nevíš. To je moje láska. To je moje láska, že to je vouk. Jdeme to.
Are you hungry? Are you no hungry? Are you hungry? Are you cooked man? No tak to je v piči. Hop, hop. No nic, kámo, ty sprintuju přes všechno. Musíš všechno umřít, však nemám bandaž. Kolik se pozbírala masa. More, já jdu na špatnou cestu. No hunger, hej. Já mám no hunger. Žaba. Potřebuji jídlo. Já tu mám žabu. A já potřebuji jídlo. Pěkně, že to mám. Au. Ty krávo. Ne, au. Hasti, další. Au. Já doufám, že teď nejde po mně Galaňa, kamo. Tak máš světlo, ne? Nemám. Prosím tě, já až to stihnu. Stihnu to. Já jsem to tak stihl. Já tu přečkám noc. Kámo, good egg. No Já to vemu teborce. Já potřebuji žrádlo. Nebo spíš Anše. Ale já potřebuji normálně žrádlo. No way. Jo, já potřebuji 5 dřev ještě. Tady pozbíráme jedno dřevo tady. Tady to někde není. Jak ses tu dostat, ty kokot? No way, já utíkám, kamo. No takový utíkám z tebe. Utíla. Já teď budu asi taky afoko, kamo. No? Ok. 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 No? Já si jdu pro žrádlo hned zpátky. Bacha, Vojta. Já už vím, jaká nečekaná návštěva moje hotka, kamo. Já teď jsem afoko tež, počkejte. Tam jsou dva, děcku, je dva medvědi. Oh shit. Ne, hodně medvěd. To je kluk, kámo. Já jsem zpátky, jsi tam? Hej. Zapni si mic. Ty máš vyplay mic, víš o tom. No nic, kámo. No nic, Já tě neslyším.
Revolvera. No way, Paweł. Będziemy na to No. OK. Jsem tě jenom neslyšel. Ne, já mám jen 12 nábojů. Teda 10 nábojů. Oh fuck. Ne. Tak pojď kam. A to je... Boj! Chceš revolver? Tady. Bom. Jakou, kámo? Budete papat? Deňo, tady budete papat na zemi? Jo. Může tady? Já nám to tu pozběr. A i tebe, kámo. Kurva. Hej, slovník. Mám 2 uhlí, kámo. Ale pomidor boci, to je. No nic, ona už nemohla byla. To je škoda. Tak. Tady, tak. Sorry. Ano. Hej, fakt. Hej, to je nějaký portál. Jo, tam musíš dát všechny ty klíče. Co dostaneš od žab. Au, tyko. Ty musíš ty žaby zabít. Ne, po mně jde ta obří, ta fialka. Bro, reálně kolik tam skacím stromů, však tam byl jen. Co tu má? Bro, reálně. To doufám, jo, by to poslední, jo, kam. Jak dám dřevo na kraftění? Pavel, my máme 6 den a nemáme ani jednu dědečku. Bro, kam my máme paty. My máme paty a skoro jsme měli jednu desku. Co? Jakže jako máte paty? No paty. Daj, my máme... Vy jste začali dřív, že jo? Já ten mega... Pičo. Samo neřešte mého brachu, on je prostě jak to bolí. Ale náš žerka bývalý zvířata, mám lákat. Ale je to ne, já nečekám, co to bude, já mám lákat. More, králíku, pojď sem. Pojď ty, žabo. Oběd. Jedno maso. Bravo. Ne, nebudu. Au, další. Mám klíč. Roky.
Kde mám dát ten frogky? Ten si mám vzít k sobě? Jo. Jo, mám si vzít k sobě. Zabij žádnou. No ale jenom maso. Ne, že pošli. Ty vole, kolik jí tam je, ty pičo. On nás jdou napadnout. Klidně. Už utočí sova. My se připravíme spíš na smrt. My máme už 2 klíče. No, zranila potom běžet. No, dám. Dám si ganu. To jsi neměl dělat. Netrefil. Tak. Další a další. Au. A další. Ty jsi jak vlk, tebe taky na tolik hitů. A takhle tě zabije rychlejší. Je mrtvý. Hej lidi, ale ty žaby jsou extrémně protivné. Jestli nejsou všechny, zabijte některé, nejenom já. Víš, kolik mám životů, hej? Máme den 6. Tak, Já jdu pro rybářský prut. tak, je dobrá, tak. Někam revolver. A ne, že mě nechali sami. Tady být. Ne. A že ještě nechali jednoho, hej. No. Co? Dávaj. A než jsi začal pršet. Rovnou. To je normální. Mám je další klíč, kamo. Hej. Kolik tam má být přesně klíčů? Tak asi 8. My máme 3. Ne, prostě. Mě to vadí. Reálně já jsem ulovil rybu. Já budu být barat. Máš dělat jídlo. Já taky barat. Další ryba. Ne, mi to portlo. A jo. Dobrý čec. Pomoc tady, hej. Hej, zaklenout a mě nechci. Já se jdu nažrat. Jinak já jsem za chvilku k tomu.
Kamora. My máme 8 den a máme první děcko. On se ani toho nevšiml. My máme 6 a nemáme ani jedno děcko. Ale už jsem ho našel. Tam tím směrem, děcilku. What the fuck? Prostě do ohně. Tady jde další dřevo. Kde je další dřevo? To bude tady. A než je no angel. Kamu, kde to zebrala, vole? Papa, a než je no angel. Mám. A co dělá s tím? A než je tu není žádný žralo. A co to dělá? Mrtvé. S tím tě můžu i kliknout? A jak přijde, tak budeme hrát i my spolu. Ne? Je to? Jo. Počkej, já s tím zkusím jít zabít vlka. Kamo, Vojta, s tím hledáš vlka na 2 rány. Oka. Já vím. Ty jsi už otevřel? No, A kde jsi to našel? já nevím. Kámo, mě se zase seknul telefon, už. Já jdu ulovit další klíč. Já že ulovím rybu. Musím najít hlavně. Já musím dát na Hej kámo, s tímhle půjdu zabít děcko. Ne, jakože zabít děcko. Kámo, já jsem ztratil ten klíč. Já jsem ztratil ten jeden klíč. On je až na mě. Ne. No nic, kámo, já jsem to posral. Ne, kámo, na mě. Nepojebal jsem nic. Teba jsem pojebal. Ne, kámo, ne. Dole. Tak. Ale já sbírám nejvíc na oheň. Ne, já chci oheň. Já jdu pro děcko. Jste, Jo. nehrajte furt. Jak kouknu, tak každý telefon hluče. Ty vole. Já budu. No, telefon hluče. Jak u dětí, ne? Telefon. Zabij mě. Pavlak mě zabije. Já už to nedám. Když neštávači, tak díte, ne? Žádný oheň. Telefon hluče. Já budu za modrým. Ten mi dává mu moc malou, pojď. Jdeme, zabijme. Ještě. No ještě. Dobře, nebo radši zbý. Máš. No pak tam musíme jít pozbírat to jídlo. Nebo ať mi zabije galantní jelem. Ne to. To je daleko. Nebo ať mě zabije.
To je jedno. Takže si ty golonského leva. Mě někdo zabil? Sova ne, protože... Kdo si myslí? Nevím, kdo mě zabil. Halo, Kdo? no hunger. No mě zabil no hunger. Jdeme pro děcko, kamo. Tak já ti jenom zabij mě. No. Auto, co mám robit? Ne, já jsem to dropnul, kamo. Co? Já jsem udělal úplnou hovadinu. Tady se s vámi loučím a uvidíme se v dalším videu. No kurva. Tak skončí bouřka. Tady se s vámi loučím a zatím zdarec, palec a uvidíme se zítra. Čau.